Kraj Vysočina povolal v důsledku pandemické situace na pomoc do svých nemocnic armádu. Kde všude a jak dlouho budou vojáci pomáhat? Dalo se této situaci předejít? A jak je kraj připraven na hromadné očkování? Zeptali jsme se hejtmana kraje Vysočina Vítězslava Šreka. Dobrý den, pane hejtmane. Vánoční pandemická vlna bude podle některých předpovědí horší než ta podzimní. Jak vážná je aktuální situace v nemocnicích kraje Vysočina a kde je ta situace aktuálně nejhorší? No, situaci za vážnou považuji, protože zaznamenali jsme výrazný nárůst po těch vánočních svátcích jak pacientů, tak se nám samozřejmě ubývá i personálu, který je nemocný, to znamená, ta situace není úplně optimální, snažíme se ji nějak řešit, ale rozhodně to vánoční rozvolnění se na té situaci projevilo. Kde je ta situace aktuálně nejhorší? V které nemocnici? Hovořilo se o Jihlavě? Já jsem se díval na dnešní ranní čísla. Ta čísla ukazují, že v podstatě covidová lůžka, to znamená ta kapacita nemocnic pro covidové pacienty, je v tuto chvíli naplněna tak zhruba na 80-90%. Myslím si, že opravdu ta situace je vážná v Jihlavě a v tuto chvíli třeba i v Havlíčkově Brodě. A co se týká personálu, tak tam je bohužel ta situace nejhorší právě v jihlavské nemocnici. Tam je skoro stejné číslo, jako tomu bylo na začátku té druhé podzimní vlny kolem toho listopadu. Tam je v tuto chvíli evidováno zhruba 100 zaměstnanců. Vám už vypomáhají vojáci, respektive avizovali jste, žádali jste o pomoc armádu, kdy nastoupí, jak dlouho tam se trvá a kde všude? My jsme požádali o pomoc armádu do třech nemocnic. Schválena byla do nemocnice v Jihlavě, kam vojáci nastoupí 8. ledna a budou tam v podstatě pomáhat až do 21. ledna. Další žádost odešla z nemocnice Havlíčkova Brodu a poslední žádost ta je z dnešního rána. I Pelhřimovská nemocnice požádala o pomoc armádu. Dalo se podle vás této situaci předejít nějak? Těžká otázka. Nechci být po vojně generál. Samozřejmě předejít se jí dalo, pokud bychom udělali přísnější lockdown, než jsme udělali, pokud by nedošlo k tomu rozvolnění před těmi vánočními svátky, tak jak k němu došlo, ale ono se to hezky hodnotí. Samozřejmě by to určitě té situaci v tuto chvíli prospělo. Na druhou stranu ten sociální to uzavření prostě nepůsobilo na společnost dobře. Lidé to velmi těžce nesli před vánočními svátky. Přece jen jsou to svátky jaksi rodinného typu a já to svým způsobem chápu, ale ten negativní dopad je potřeba říct, že má jednoznačný původ a to byly ty Vánoce. Už jste museli některé pacienty z kapacitních důvodů vozit do jiných nemocnic mimo kraj? Taková situace zatím ještě nenastala. Pokud mám informace, tak si krajské nemocnice vypomáhaly mezi sebou, ale zatím jsme nemuseli sáhnout takovému opatření, aby jsme překládali některé naše pacienty z kraje Vysočina, buď to do jiných krajů, nebo například požádali o pomoc o nějakou fakultní nemocnici. Takový stav zatím nenastal. Určitou nadějí na řešení této situace má být očkování. Jaká je aktuální situace s očkováním právě u vás na Vysočině? Na Vysočině se očkuje. Očkuje se v podstatě od začátku ledna v tuto chvíli už ve všech nemocnicích. Nám na Vysočinu byla dodána zatím první várka těch očkovacích vakcín od společnosti Pfizer and BioNTech a ta byla zhruba kolem 1100 dávek, tak ta by měla být dnes doočkována a na další várka byla plánována na čtvrtek, nicméně ta dávka přišla už včera a ta je dvojnásobná v tuto chvíli, to znamená, je to asi 2300 dávek, které se začnou očkovat vlastně hned, jakmile se doočkuje ta první várka. A v tuto chvíli pořád ještě nemocnice očkují svůj personál, to znamená lékaře, zdravotní sestry, zdravotníky, všechny, kteří se starají o covid pozitivní pacienty. Samozřejmě potřebujeme očkovat maximální množství, aby nemocnice mohly začít skutečně normálně fungovat a nebyly personálně oslabené. A podle metodiky, která vlastně byla představena včera panem ministrem Blatným, tak tam jsou popsány jednotlivé ty cílové skupiny, jak to očkování bude probíhat. To znamená po zdravotnících, přijdou na řadu pracovníci, zařízení pobytových sociálních služeb, to znamená těch domovů pro
seniorů, domovů pro seniory, personál i klienti, a pak jsou především z hlediska věku lidé starší 80 let a lidé s nějakým chronickým vážným onemocněním. Jak velký je o to očkování zájem ze strany pracovníků nemocnic? Původně před pár dny ještě byla jaksi avizována zpráva ze strany ředitelů nemocnic, že ten zájem je více jak 50%, ale třeba už včera, když jsem s řediteli mluvil, tak to vypadá, že ten zájem je ještě podstatně vyšší. Zdravotníci si zkrátka uvědomují, že to riziko pro ně je extrémní v tuto chvíli, kdy se nákaza opravdu jako nekontrolovaně vlastně šíří, takže zájem ze strany zdravotníků je velký. Já si myslím, že to je prostě jediná cesta, jak se mohou vrátit ke své standardní a běžné práci. Jak je kraj připraven na očkování velkého množství lidí, ke kterému by mělo dojít někdy na jaře? Jihočeský kraj už teď představil svou vlastní vakcinační strategii. Budete se jí nějak inspirovat nebo půjdete vlastní cestou? My tu záležitost řešíme už v podstatě od vánočních svátků. Myslím si, že ta představená strategie v té prezentaci Jihočeského kraje pro nás je inspirací, ale není ničím novým ani překvapením. V podstatě my jsme připraveni na to, že v té první fázi, to znamená v měsíci lednu a v únoru, dokud to půjde, tak zvládneme očkování v našich nemocnicích, ale pokud bude dostatek vakcíny, a souvisí to samozřejmě i s nějakou mobilizací dalšího zdravotnického personálu, tak jsme připraveni na to otevřít i takové ty velké očkovací centra a určitě plánujeme otevřít očkovací centrum v Jihlavě, budeme o tom mluvit i se samosprávami, jak Jihlavy, tak dalších měst, a jsme na to v podstatě připraveni, kdyby byl dostatek vakcíny, aby jsme mohli tu vakcínu proočkovat a naočkovat co největší množství lidí. Do jaké míry předpokládáte zapojení praktických lékařů, kteří z nichž už mnozí avizovali, že se nebudou moci s ohledem na podmínky skladování té vakcíny při minus 70 stupních do toho zapojit? Co se týká praktických lékařů, tak my bychom je rádi požádali o spolupráci právě pro ta očkovací centra, případně i pro očkování v nemocnicích. Byť samozřejmě víme, že praktičtí lékaři nesedí s nohami na stole, myslím si, že mají spoustu své práce o své pacienty, ale pokud by nám pomohli, tak by nám to výrazně pomohlo. Já chystám vlastně žádost pro všechny praktické lékaře a minimálně do té doby, než do České republiky přijde vakcína, kterou by mohli používat i oni ve svých ordinacích, což je třeba vakcína právě od AstraZeneca, společnosti, která nepotřebuje takové schlazení jako ta vakcína od Pfizeru, tak si myslíme, že by pro nás byly výraznou posilou. To znamená, určitě připravujeme nějaké oslovení s prosbou a žádostí o spolupráci. Jak se v souvislosti s tou vánoční vlnou změnila situace v domovech pro seniory na Vysočině? Jak se změnila? No v tuto chvíli ta čísla nejsou nějak alarmující, co se týká počtu nakažených. Faktem je, že řada domovů a zařízení pobytových sociálních služeb už covidem prošla tím velká část personálu i velká část klientely, to znamená, ta situace je stabilizovaná, ale pochopitelně ty domovy pořád ještě nežijí v tom běžném normálním režimu, to znamená, všude platí ta přísná epidemiologická opatření, pořád ještě jsou někde zřízeny covid jednotky, která zkrátka se tomu nedá vyhnout, dokud budou pozitivní klienti, tak ty domovy pořád nebudou fungovat normálně. Co ty domovy podle vás aktuálně, kromě nedostatku personálu, nejvíce trápí? No, myslím si, že to je přesně to, že nemohou fungovat tak, jak fungovali před covidem. To znamená, pro ty klienty není možný dělat takový ten plnohodnotný společenský, kulturní život. Není možno běžně vzdělávat jak klienty, tak personál. Pořád ještě vlastně platí přísná opatření pro návštěvy blízkých těch klientů, kteří žijí v domovech. Pořád je potřeba nějaký antigenní test. Já si myslím, že domovy udělali maximum pro to, aby třeba tuhle tu záležitost umožnili, aby v době vánočních svátků opravdu pro své klienty umožnili, aby jejich blízcí mohli přijít aspoň nějaké omezené míře na návštěvu, ale logicky tím, že prostě je to podmíněno nějakým testem antigenním, tak to zkrátka ten personál zatěžuje, nemají prostor na takovou tu běžnou koncepční práci, na sociální práci. Pořád vlastně všechny ty síly
ještě směřují vlastně k těm opatřením souvisejících s covidem. Máte představu, jak tato opatření, o kterých jste teď hovořil, se odráží na stavu těch klientů? Nemyslím zdravotním stavu, ale vůbec jako stavu i psychickém. No, ono to spolu souvisí, že jo. Ta psychosomatická stránka kor u těch starších lidí, tak je prostě výrazně propojená. To znamená, to omezení těch sociálních kontaktů, ta epidemická opatření, která jsou nastavená, teď častokrát jaksi jenom to ustrojení toho personálu v těch tajekových oblecích a s brýlemi a s rouškami, tak prostě neprospívá tomu standardnímu fungování a té komunikaci. To znamená, na ty klienty to určitě negativní dopad má. Já musím říct, že ještě z dob, kdy jsem působil v jednom takovém zařízení, tak musím říct, že nemoc COVID-19 si teda u této klientely vybírá opravdu krutou a tvrdou daň a je opravdu velmi zákeřná. Takže dopad podle mého názoru velmi negativní. Máte povědomí, jak velké procento uživatelů těchto zařízení bude mít zájem o očkování, nebo máte představu, že pro uživatele bude to očkování povinné? Já myslím, že o povinnosti v tuto chvíli není třeba hovořit, to není tématem, je to dobrovolné. My teď provádíme podrobné šetření prostřednictvím odboru sociálních věcí a prostřednictvím jednotlivých ředitelů těchto zařízení, ale máme zatím v tuto chvíli takovou zprávu, že zájem ze strany klientů je obrovský. Pokud bychom měl nějak číselně vyjádřit, tak si myslím, že pomalu převyšuje 80% zájem. COVID zasáhl do obecních a krajských rozpočtů. Jak moc, jak vysoký propad příjmů očekáváte v tom letošním roce? Tak my jsme schválili, Kraj Vysočina schválil rozpočet na rok 2021 a co se týká propadu na straně výnosů, tak tam předpokládáme, že budeme mít výnos ze sdílených daní nižší o 8% a tomu jsme samozřejmě museli přizpůsobit i nějaké provozní výdaje, to znamená, budeme se s tím muset vypořádat, co se týká provozu, nějakým úsporným režimem. Jak se to odrazí na investicích? Škrtali jste? Co se týká investic, tak jsme zatím v tuto chvíli neškrtali, naopak schválený rozpočet počítá dokonce s vyššími výdaji, co se týká investic než v loňském roce. Chceme řadu investičních akcí zrealizovat, některé už jsou naplánované, schválené, některé jsou v nějakém jaksi pořadníku. Bude hodně záležet na tom, jaké zvolíme priority, co se týká investičních akcí, protože samozřejmě jsou investice, které pouze vlastně generují nějaké další provozní náklady a některé mohou svým způsobem i výrazně pomoct třeba probuzení ekonomiky, které bude zkrátka potřeba podporovat. Máte představu, jak tady tato pandemie se odrazí na financování zdravotnictví v Kraji Vysočina? No tak určitě se odrazí. Nemáme to v tuto chvíli ještě detailně vyčísleno, ale všechna opatření, která museli jaksi kraje přijmout a týkalo se to především krajských nemocnic, které vlastně jsou takovou tou páteřní sítí v boji proti pandemii, tak to všechno stojí peníze. Začalo to v podstatě PCR testováním, následovalo antigenní testování, v tuto chvíli je na řadě očkování, to všechno si vyžaduje obrovské personální provozní náklady, to znamená odrazit se to musí, počítáme s tím, že to peníze bude stát, ale zkrátka bez toho, aniž bychom tato opatření učinili, tak se s tou pandemií nevypořádáme a nevrátíme se k běžnému životu, to znamená nejsme v tom jediný, nejsme v tom sami, od nás to všechno bude stát peníze. Očekáváte, že budete jednat s pojišťovnami o dofinancování tady těchto financí? Tak to je především záležitost vlády. To my příliš neovlivníme tyhle ty záležitosti. Opravdu centrální jaksi vyjednávání je na ministerstvu zdravotnictví. Předpokládáme, že k tomu dojít musí i z toho důvodu, že vlastně v tuto chvíli došlo i k navýšení mzdových nákladů, navýšení mest třeba u zdravotnických pracovníků nebo i u pracovníků v sociálních službách, takže určitě to bude muset vláda řešit. Pane hejtmane, já vám moc děkuji za rozhovor a přeji hezký den. Naschledanou.